Nacházíme se na Lahovickém mostě. A pokud si říkáte jako WTF, kdy ten se recenzovali nedávno, tak máte pravdu. Ale já jsem si ho vybral pro první záběr, protože je z něj asi nejlepší výhled na dnes recenzovaný Radotínský most. Radotínský most tvoří jižní část Pražského okruhu mezi dálnicí D5 a D1. Most, respektive celá tato část Pražského okruhu, je postavena opravdu velkolepě. Překonává hluboké údolí, což má za následek, že na obou jeho koncích nalezneme tunely. Ve směru na Plzeň, navíc za Lochovským tunelem, objevíme další dva mosty, Slavičí a Lochovský. Ve směru na Brno na Radotínský most zase navazuje Komořanský tunel. Dalším aspektem je, že most musí v prostřední části údolí hodně klesnout, protože se zde nachází mimoúrovňová křižovatka se silnicí číslo 4. A ta křižovatka je sama o sobě dost netypická. Jedná se vlastně o takový kruhač s pár přídavnými rameny. Pokud chcete, tak po něm vlastně můžete jezdit furt dokola. A aby těch kruháčů nebylo málo, tak ve směru na Zbraslav navazuje další, už typického tvaru. Samotný most vlastně není most, ale rovnou dva mosty. A abych vám to ještě víc zamotal, tak nemyslím to, že každý směr má vlastní mostní těleso. V místě zmíněné křižovatky se silnicí číslo 4 se totiž potkává úsek 513 a 514 Pražského okruhu. Tyto úseky na sebe plynule navazují, ale každý má jiné konstrukční řešení a jiného dodavatele. I přesto byly postaveny a otevřeny ve stejnou dobu, tedy v září roku 2010. A i proto si myslím, že je jednodušší o něm mluvit jako o jednom jediném mostu. Je to jediný dálniční most přes řeku, který v Praze máme, a není vůbec skromnej, protože vede rovnou přes dvě řeky, Vltavu a Berounku. Zároveň se jedná o nejdelší most v České republice, jediný most v Praze, na kterém se platí mýto, nebo jediné místo, kde Pražský okruh překonává Vltavu. Když se na něj podíváme z pohledu veřejné dopravy, tak vlastně není moc co komentovat. Jediná linka, která ho využívá, je 334 v trase Smíchov, Jesenice, Psáry. A to jen ve špičkách pracovních dnů. Jiný druh dopravy, na který se zde už myslelo, je cyklistika. Pod mostem jsou nad řekami zavěšené cyklolávky, které umožňují spojení mezi nejvytíženějšími pražskými cyklotrasami A1 a A2. Bohužel je musím na rozdíl od celého mostu hodnotit negativně. Jejich povrch připomíná spíše kryt kanalizace než stezku. V úseku mezi řekami najdeme hnusnou panelovou cestu, nebo na sjezdu z ramp překáží blbě dané kusy zábradlí, které o dost snižují bezpečnost této cesty. Tak takhle by propojení páteřních cyklostezek opravdu vypadat nemělo. Vlastně je to cesta jen pro kola určená do terénu, ale pokud máte silniční kolo nebo snad kolečkové brusle, máte smůlu. Proto se není co divit, že více cyklistů volí cestu přes Zbraslav a Radotínskou lávku. A jako chodec máte vlastně stejné možnosti využití tohoto mostu, jelikož vrchem chodníky nevedou. Když opustíme dopravní stránku věci, tak most je udělán jednoduše a funkčně. Stojí na spoustě pilířích a ze spoda zaujme především svojí výškou a délkou. Zaujmout vás také mohou modré štíhlé lampy, čímž je Radotínský most dalším z pražských mostů, který má unikátní tvar uličního osvětlení. Byť se teda trošku podobá tomu, které najdeme na mostě mezi tunely Strahov a Mrázovka. No a i když most působí elegantním dojmem, tak víc architektonických zajímavostí bohužel nenabízí. Což je škoda, jelikož se jedná o obrovský zásah do krajiny. Myslím, že se s mostem dalo víc pohrát a neudělat jen běžnou betonovou věc uprostřed všeho. Na východním konci mostu nalezneme další most, který je zde připraven pro sjezd a nájezd na Komořanskou ulici. Ten ale nebyl a asi už nebude nikdy realizován. A kdyby vám to přišlo divné, tak upozorním, že na této části Pražského okruhu nalezneme další dva případy, kdy je sjezd a nájezd postaven, ale řidiči ho nesmí využít. Vraťme se ale k Radotínskému mostu. Svoji funkci nepochybně splňuje. Motoristé si ho musí pochvalovat, stejně jako obyvatelé žijící poblíž pražské jižní spojky, ze které bylo možné díky němu odklonit tranzitní dopravu. Jako chodci asi nemáte žádný důvod ho navštívit a veřejnou a bezmotorovou dopravu jsem už rozebral dostatečně.
Stále v něm ale vidím nevyužitý potenciál, co se architektury a nějakého splynutí s okolím týče. Proto hodnotím 60%, protože za svoji originalitu, výjimečnost a délku si to rozhodně zaslouží. Ale vám bych radši doporučil návštěvu ostatních mostů v okolí.